Já jsem vlastně vyrůstala v Opařanech, v dětské psychiatrické léčebně. Jsou z rodiny teda, kde táta je alkoholik? No pak jsem šla do Pasťáku, jako do výchovného ústavu, šla na Desnou. Začal jsem žít takový ten městský život, bez náplně, zkrátka, no. Tím vlastně, jak jsem vyrůstal bez táty, tak mi furt něco chybělo. Chybělo mi ta mužská role v mým životě. A díky tomu, že to rostlo, ta prázdnota a vlastně ta touha vlastně po tátovi rostla, jakoby, tak jsem se chytal prostě špatných věcí. No, když mi bylo 18, se mi propustili s kladní knížkou. No tak jsem šla za tátou a táta mi řekl, že už je mi prostě 18, že jsem mám starat sama o sebe. Tak jsem šla na ulici mezi bezdomovce. A tam to začalo. Krádeže, obchodě, chlast, sex a všechno možný. Začal jsem vlastně hledat to naplnění ve špatných věcech prostě. Začal jsem, čím dál víc jsem tíhl vlastně k hazardu, holky, drogy, alkohol, prostě za každou cenu prostě nemyslet na to, že mi něco chybí v životě. No a začala jsem brát jehlu hned. Takže to začalo na pervitinu. No tak se to kývalo, chlás, pervitin, mezi tím ulice, kriminál, pervitin, chlás, a takhle dokola. Krátce po škole jsem se dostal poprvé do vězení za nějaký krádež, nějakou majetkovou trestnou činnost a vylez jsem a začal jsem dělat ještě horší věci, začal jsem padat hloub. Tak jsem se tak vlastně dostal ještě po druhé, po třetí do vězení za obdobné věci, akorát jsem dostal vždycky větší trest. Měl jsem s lidma v autě, to auto bylo plný lidí, byli tam sami lidi, zkrátka uživatelé drog. Při silniční kontrole po cestě zpátky v dubnu 2017 se za nás postavila policajní hlídka s majáčkama. No já jsem byl celý život taky, že jsem utíkal, ujížděl i autem a prostě věděl jsem, že prostě nechci do vězení. Tak jsem utek, vyběhl jsem z toho auta, utek jsem. Ten policaj za mnou samozřejmě. A zaklikl mě, skoro mě udusil, no. Tak jsem použil paralyzer, popálil jsem toho policajta na hlavě, paralyzérem. Takže jsem utek, předlesem dva ploty a vlesl jsem tam na nějakou, ještě na nějakou budovu, ani nevím jak prostě. O další dva dny později jsem se schovával v chatce, kde mě v 8 ráno druhá zásuvka vyrazila dveře, až tehdy mi začalo teprve docházet, co jsem to vůbec udělal, no. Co se to vůbec stalo. No a jak jsem vlastně, bylo mi 35, když mi zavírali a vlastně jsem byla v Brně na vazbě. A tak jsem si vlastně uvědomila doma a takový ten zlom, říkám ti brýho. A to, že je několikátý trestný čin a násilný, je to loupežní přepadení, no tak to bych pašlo, tak mě 15. A tam se to zlomilo, tak jsem si říkám a dost, to není možné, abych dostala 15 let za něco. Jo, za nějakých 120 korun loupežního přepadení. To je nesmysl, bože. A tak jsem se klekla na ty vazby. Prostě říkám, pane bože, já jsem dělala tolik špatných věcí. Já jsem kradla, cizoložila, jo, brala drogy, chlás. Říkám, změň to nějak. Říkám, uvolní mi srdce. A je to trošku jiný. Začal jsem přemýšlet nad tím, že vzdám svůj život, že si ho vemu, že prostě mě to přestalo bavit. Jo. Ale neudělal jsem to, Bůh mě zastavil. A tak jsem si klekl, začal jsem brečet a řekl jsem, bože, jestli existuješ, tak mi prosím tě pomoz, tak mě zachraň. Já nemám svůj život ve své moci, já sloužím ďáblu, takových let, já už nevím rady prostě. Pomůž mi, jestli existuješ, dej mi nějaký znamení. První, co bylo, přišel kaplan, vězenský kaplan, a on říká, přestaň kličkovat, vyber si konečně tu rovnou cestu, poznáš pravdu a ta tě vysvobodí. Dostal jsem od kaplana vlastně Bibli motorkářskou, začal jsem číst ty svědectví, kde byly vlastně podobné příběhy, jak jsem měl já, v některých věcech, jo. Drogy, alkohol, ženy, kriminalita prostě, jo. Ten kaplan mi říká, je potřeba, abys odpustil.
tomu policistovi, aby začal ženat všem soudcům, státním zástupcům, policistům, jo, advokátům, celý justiční stráží a to, jo. Já jsem měl v sobě opravdu hořkost, protože jsem 3 měsíce chodil s poutama po celé vazbě. Všude, s poutama na rukách, aby se nepokusilo útěk nebo napadení. Takže já tady chodím s poutama a prostě on mě málem udusil a já se mám za něj ještě modlit. Ne, udělej to, tak jsem se za něj začal modlit. Takže začalo se něco měnit, tak jsem mu začal žehnat. Tak já jsem mladinku potkala v roce 2006, když jsem byla úplný začátečník ve věznici. A na takovém velikém setkání armáda spásy pořádala pravidelný vstupy do věznic, tak na tom velkém setkání byl můj vlastně úkol si sednout někam mezi odsouzený ženy a kdyby neměli jako zájem o to kázání, které tam probíhalo, tak vlastně tam vytvořit nějakou hezkou atmosféru. A tak nás to tak svedlo dohromady s Laťkou, seděla jsem vedle ní a ona mi začala říkat, kolikrát už tam byla a co všecko udělala a já jsem se docela vyděsila. Já jsem si, jemínko, to je tak, jako, co mám dělat, tak jsem se jí snažila něčím povzbuzovat. Vlastně to, co všichni my prožíváme, ty selhání denodenní a ty zase nějaký highlighty, ty momenty, kdy jsme prostě Bohu blízko, tak u mladinky je to vyhrocený, je to o 1000% ještě jinde. A je to strašně moc cenný, to její přátelství, který vlastně s náma udržuje a že to předává to, co prožívá, protože by vlastně mohla mít spoustu vzteku vůči společnosti. Je to nespravedlivý, proč se jí to stalo v dětství, proč prostě tenhle ten život měla do nějaký doby zpackaný, ale ona to tak nebere, ona prostě je vděčná za každou pomoc. Modlí se za lidi, kteří mají daleko víc peněz a možností než ona. Nikdy nikomu nic nezávidí. A to srdíčko má prostě neuvěřitelně krásný. A na Laťce je vidět, že není možný, aby lidská spravedlnost zaškatulkovala, aby řekla, ten člověk je takový a takový, protože měl tolik a tolik trestů a teď něco mu vymažeme, něco nevymažeme, je to kriminální. Prostě tyhle ty krabičky absolutně neexistují. Je tady obrovská láska a jsou obrovský propady. A Laťka je toho příkladem a mám ji ráda. Ale jsem nikdy Boha necítila tak silně jako teď, jako poslední 2 měsíce asi, když jsem takhle zakotvala 2-3 měsíce. Já jsem vždycky jako spadla dolů. Já ho tam cítím, že tam je prostě a já s ním rozmlouvám. Já se nikdy s ním nerozmlouvala. Já se s ním povídám. Já jdu po ulici, já se zpívám a povídám se s ním. A lidi na mě koukají, ale mi je jedno, jestli na mě lidi koukají. Já Boha miluji celou svou myslí, duši, srdcem a prostě je mi to jedno, jestli lidi koukají. Co se o mě myslí, jestli jsem blázen nebo ne. Protože on je pak úžasný. Dám jim vzkaz. Holky, neblbněte. Venku je krásně a ta svoboda stojí za to. Já už jsem 10 let venku. Když to dokážu já. A byla jsem několikrát trestána, nebyla jsem poprvé, byla jsem asi 22krát. Tak to dokážete i vy. Jde to.